Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu miniher. Dneska jsem tady společně s Terminátorem, čus Terminátore. Ahoj, zdravím všechny. A dneska si dáme Palermo Town a máme tajný Nicky a máme skiny Steva. Já jsem prasátko Pepina a gamer je Terminátor a budeme se snažit vítězit, i když si myslím, ty kraso. Ajajaj. Téměř jsi to doskákal. Téměř jsem to doskákal. Tak, Palermo už jsme tuším ke mně na kanál točili, ale kdyby náhodou ne, tak to je něco podobného jako vrahouni, což znamená, že jsou tady dva detektivové, dva vrazy a detektivové se je musí snažit odhalit, vrazy se musí snažit zabít a pak jsou tady klasický inocenti, který můžou sbírat tady ty truhly a když jich nazbírají dostatečné množství, tak mají pět nuggetů a můžou si koupit. Za pět nuggetů si můžu potion. Koupit ten potion, dropper který když... Potion. Potion. Dropper potion. Potion. Ano. Dropper potion. Teď už to říkám špatně já. No prostě lektvar, který když hodí, tak to vypadne ze vraha meč, ale pokud to hodí na vraha samozřejmě. Nebo šíp za 10. Ale pak už to musí jako vědět. Co ten lisonek tady? Ty kráso, kámo. A to je parchant. Vůbec se mi to tady nelíbí. Jsi mrtvej? Mhm. Tak já ano. Jsem detektiv. Já vím, já jsem to viděl, no. Já nebudu sbírat ty čestky, nebo mám? No to vidíte. No můžeš na lektvar. Když no lektvar už jeden mám. Bude blížit, tak můžeš zkusit hodit. Já vím, kdo to je, ale nebudu ti to spoilovat. To nesmíš, tak no, jsem to nesmíš. Zvědavý, zde odhalíš. Ve scoreboardu mám napsaný, že jsou stále dva vrazy. To není dobrý, kámo. Já vím, kdo je jeden z nich. Tak mi to neříkej, já to zvládnu, vidíš, sleduj to, tak co je tady nějaký vrah? Ne? Jo, ty můžeš na něj hodit ten a tím mu vypadne ten meč, když ho nemá v ruce. Aha, ale musí to být vrah. No jasně, ale dobře, ale to je docela dobrý. Prostě to bude tady ten červený. Mu vypadne. A jeden už je mrtvej. Dobře, on, to bude tamhle ten, určitě. Tady ten červený. Jo, je to on. Jo, pojď. Já jsem ho netrefil, ale toho jsem byl tady Pepík nějakej. Prasátko Pepík. Počkej, já jsem ho nesundal, ne? Jsem ho netrefil. Ale chtěl jsem. A to se počítá. Takže jsme přežili a vyhráli, to je v pohodě. Ale je to fakt znát, že jakmile prostě to nehraješ. Kámo, já jsem vyskočil až na ten ostrůvek, yes. Parkour finish, díky, jsem tady. Yes. Pojď za mnou, pojď. Já jsem tady dole, je to že měl bys jednou za čas prostě jakoby jít na ten parkour a zkusit ten parkour, víš, aby se zlepšoval jakoby mimo natáčení. Já jsem ho doskákal tak 20krát. Víš, jak to myslím, prostě jo. Prostě to bys měl občas taky udělat tohleto, to je jako dobrý. Tak, krásná práce, co seš ty? Seš vrahoun? Klasicky, viď, seš vrahoun. Tady ten bude vrahoun, ten nic nezbírá. Ten vrah, Anton, no. Ty brďo, jako takhle. Ne! Kámo, on mi hned zabil, týpek. Mm-hmm. Já jsem nevinný. A vůbec už nevím, který to je. Teď už to samozřejmě vím, ale to už ti nemůžu říct. Musíš se snažit. LOL! Tak ty to rozjeli hodně dobře, kámo. Vrazi. Musíš zabrat. Jaký máš nick teďkon? Omáčka. Fur omáčka, jo? Sledují tě tisíce lidí tě sledují. Omáčko má. Knedlík s omáčkou. Já bych se ho jmenoval Knedlík. Že? Knedlík a ty bys mohl být omáčka. Já bych byl Knedlík a ty bys byl omáčka. Tak dej omáčko. Chtěl jsem říct, že dáme si něco, podle čeho budeme vypadat, nebo podle čeho vypadáme. Jak bych měl vypadat jako omáčka. Jo, jasně no. Jako omáčka, nevím, skin omáčky úplně jako... Knedlík si dokážu. Hele, ale je tady brambor i. Jako... Je tady brambor. Brambor je mrtvej. Brambor se máčku. Vez tak je to tady ten modrej, počkej, vystřelí to? Nevystřelí. Pedro tady s lektvarem. Ano, je to on, vím kdo to je. Vím kdo to je, Pedro. Tak pojď, omáčka. Tak pojď, kamaráde, já si tak dělej. Dělej, kámo, omáčko, pojď, omáčko. Oj, dobře, omáčka. Dobře, omáčka, hezky. Omáčka zachránil situaci, říkejte mi, seržant, omáčka. Říkejte mi, major omáčka. Tak pojď na ten parkour, pojď na ten parkour znova. Hele, jeden pokus. A spad sem. Do řiti. Pedro je rotoped.
To si teda nemyslím. Brambor na to přišel, no. Brambor na to přišel. Brambor s omáčkou na to přišli. Jsem rotopet. jsem opět innocent, super. Díky. Gratuluju, Pedro. Jak jsi na tom ty? Jsem opět innocent. Jo, a nekecáš trošku? Díky. Tak já jsem ještě nebyl vrah. Ty lžeš, viď? No, takže jsi vrah. Teď jsi prozradil, takže teď jsi prozradil, no jasně. Je to jasný. Ježíš, tady má týpek hrozně pěkný skin, takovej duhovej. Je to jasný, jsi vrah. Tak to se mi tady vůbec nelíbí od tebe. Jsi takhle vrah. Ojojoj. Ajajaj, Tritanus umřel, takže už je jenom jeden vrah. Tak pojď, já jdu fajtit. Sice nemám čím, ale jdu to vyfajtit tady. Ne, no a je to. Yes. Ach jo. Ty jsi byl vrahounek? Kde to uvidím? Ajajaj, no, omáčka, daj. On to hnedka poznal detektiv. Omáčko, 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 ty jeden kulišáku. Oh yes. Tak, tuhle mapu nevím, zda ji mám rád, ale je taková krásně otevřená, ale jo, mám ji rád, protože je taková jako volnější. Mám ji rád, protože je taková volnější, a v čem je volnější, prosím tě? Máš tady krásně otevřený prostor, obří takovou jako spíš rybník teda, chtěl jsem říct. Obří takovou jako spíš rybník. Chtěl jsem říct obří řeku, ale on je to spíš takovej rybník. Hmm. Nebo možná ne. Možná to je taky vodopád. Ta vodopád, který se tváří jako řeka. Pedro, měl bys už zabíjet. Proč? No, vidíš. A proč? Co? Jsi určitě frér. Omáčko. Omáčko, jednodu si pro tebe. Zabiju tě. Zabiju tě, omáčko. Sejmu tě, omáčko. Sejmu tě, omáčko, zabiju tě, jsem vrah. Zkus do mě střelit, uvidíš. Co to zkoušíš tady? Co? Co je? Co je, omáčko? Omáčka. Omáčko, kde jsi? Hledám tě, nemůžu tě najít. Už jsem zabil tolik lidí. Nemůžu tě najít, omáčko. Omáčko, hej, já jako vrah můžu střílet normálně šípy, nebo ne? Můžeš, ale jako, musíš se trefit. A jakoby, že je to jo, že normálně... Normálně ten jako šíp vyletí z toho luku. A nemusím je kupovat ty šípy, jo? Musíš je kupovat. Jo, aha, počkej, fakt? No jasný. Takže já musím sbírat ty čestky. Takové... No, jestli chceš mít... Ne! Ne! Ne, k***ne! Do hajzlu jsem mrtvej. Já jsem to pokajdil teďko, no hrozně, ale hrozně, ježišmarja. Já jsem tě vůbec nemohl najít, ne. Kde jsi byl. Nahoře jsem tam furt běl, někoho jsem tam zabil, jako zabil jsem dost lidí, ale on na mě hodil, najednou se objevil a já než jsem stáhnul, no prostě jsem to pokazil. Hodil na mě poušen a pak na mě mířil tím lukem a já jsem nemohl nic dělat. A snažil jsem se uhnout a nešlo to. Pocit bezmoci, že? Tom, jo, to bylo hrozný. Prostě nemůžeš s tím nic udělat, ani kdybys jako chtěl. Škoda, no, dobře si mě dal. A tady ten ví, Brambor ví, no jasný, no. Jo, já jsem byl detektiv, tak ty brdě, tady ale... Tady je tvůj meček, tady ležíš krás. No jo, no. No jo, no. You are detective. A nebo? You are detective. Ne, you very jsem... good. Já innocent. Ich bin innocent. Wo bist du? Je to špatně nebo dobře? Petro, kdo je detektivos? Já nevím, kdo je detektivos, to mi řekni ty. Za mnou běhá koala. Za mnou běhá nic. James. Oj. Podle mě Anton Hull. Anton Hull je podle mě vrah. A nebo Martin Antonio. Kočka. Antonio. Ale Leonardo DiCaprio. Ne, Tritan, já nevím. Kámo. Autičko je vrah. To si hrozně vtipně, když říká, že autičko je vrah. A já ho nemůžu zabít, když nemám ty šípy. Nemůžeš, no. Jsi nevinnej. Zrušte autičko.
Yes! Detektiv ho zabil, nice, nice. Vyhráli jsme. Takhle, pomohl jsem k výhře tím, že jsem hodil úplně dementně ten potion. Takže díky, vyhrál jsem tady tu hru, děkuju. Co seš? Nebudem se ptát, no. Dobře. Jak chceš? Ano, to je stejně zbytečný se ptát. Ale tak řeknu ti to tentokrát, už se zeptal, jsem nevinej. Jo, a tak mi řekni jméno. Řekni mi Niky. Ne, řekni mi detektivy. Když to já jsem nevinej, omáčka. Nevinná omáčka? Nevinná omáčka, no. Hele, takhle, mě je jasný, omáčku jsi vrah, jo, ale bohužel s tím nic neudělám. Tady se to musí prošetřit. Ne, já jsem se netrefil zase, já jsem takový retard. Jo, tak omáčka není vrah, dobře, super. Oj, autíčko. Autíčko je vrah, kámo, super. Autíčko je vrah, už jsem ho viděl, teď on zabil tě. Kde seš, rotopene? Nahoře, utek jsem mu, kámo, ale podělal jsem to klasicky. No, můžu to napsat? Můžu to napsat? No, ale nesmíš to teďka podělat, protože, no. Ne. Ne. Co chceš, Pedro? Já to napíšu, jo? Jo. A teďka Pedro to píše. A tam u mě ten vrah a ty jsi to věděl. Je to tam krásný, jak to tam šmikl, jak jsem ten meč protočil v té ruce, bylo to krásný. Ty bys měl být smutný, kámo, že jsme prohráli. No. Ne, ty jsi po mně házel. Lektvar. No, abych se ověřil, že jsi vrah nebo ne. Už ho po mně házeli dvakrát. Ty jsi musel být prostě ten třetí, kdo ho po mně hodí. Kdyby jsi mi věřil, tak hej, bys tak to nehodil po mně a třeba bychom vyhráli. Koukáš na toho monstra? Oj, to je vocas, teď to podělal. Ty krásu, tak ten hový mlask, co? Hele, a Martin? Martin, myslíš, že ho dá? Martin Kočka? Martin Kočka nemá nárok, kámo. Teď vyběhne a on ho hned trefí, ne? Hele, Martin Kočka, dobře. Dobře, Martine! Martine, ježiš, Martine! Martine. Lol, jak jsi si dělá srandu, ne? Lol! Kámo, to nechceš, aby tě takhle zabili. Morgan, dobře. Kámo, ten má ze všech srandu. Autíčko, ten je vrah, že jo? Autíčko mrtvej. Aha, pozor. A Morgan? Počkej. Morgan? Kámo, jestli oba dva dá. Ne, teď ho zabije. On to neví, ten duhovák. Teď druhý to ví. Lol, málem ho trefil, kámo, tady jsem já, teď běžel po mně, mi pošlapal hlavu. Kámo, takhle jsme měli hrát. Ty krása, to bylo hustý, bylo, kdyby jsme byli oba vrazi, ne? Už má kompas? Teď vyhraje, podle mě. Ten vrah? Jako má zabít tři, no, má na to minutu, tak jako. No, ale on je dobrý. Má kompas, on to zvládne. Podle mě to určitě zvládne. Už jsou poslední dva inocenti. Ale teď nevím, co dělá, měl být zabíjet teda, podle mě. Oni by se teďka měli rozutýct do různých koutů mapy, ideálně. Jo, hala, hala. Oj. Ale on po něm nešel, proč? On nemá, no protože nemá, on vystřelil ten šíp, že jo, nemá šíp, podle mě, týpek. A kde je ten druhej? No to je hlavně, že, počkej, já tak. Jo, oni už jsou jenom dva? Vlastně, no? Proč to měl po něm mít? Jakože dva celkem? No jasný. No teď to je dobře. To znamená, dobře. Že už jenom tady ten barevnej. Kámo, už po něm jde. Je to tady. 12 vteřin, pojď. To si děláš stran. Wow! Wow! Ježíš! Ty vole, on to vyhrál. To byla to pěkná hra jako. To byla hodně pěkná hra. Tady to zahrál, jak nejlepší bylo, jak jsem zkoumal tu mrtvolu, to bylo vtipný, kámo. Jo, já moc ani podívala. Lubo. A Lubo, prosím, ať jsem opět innocent. Innocent, co seš ty? Nebo se nebudeme radši ptát. La la la. Šalala. Šalina jsem. Šalala. Já jsem Šalina. Já jsem inu. Ty jsi Šalina? Ty jsi detektiv? Šalina. Nebo čo? Kámo, je u mě. Počkej. Brambor je to. Bacha, je to. Brambor. Já asi čím? Holou rukou. Holou rukou. Šípem, vytáhni šíp. Fuj, ty brďo. Brambor hnusnej, humusáckej, ty kráso. Jsem se megalek teďkon. Fuu. Ničte brambor. LOL! Jak to? Pedro, ne, on po mně hodili. No jasně. A jak to, že jsi prohrál?
No, protože Jak jsem tě to podělal. sejmuli? Já oni po mně hodili pojištění, já jsem myslel, že to na mě nepůsobí a dělal jsem, že A se nic ten nestalo. brambor je vrah? A ono se to stalo. A ono se to stalo. No, neřeknu. Můžeš to zkusit. Ale dobře jsem tě zmátl, viď? Protože já jsem si uvědomil, že jak jsem řekl na začátku, že jestli jsi detektiv, že bych to měl vědět, ne? A říkal jsem si, ty kráso, tak to musím rychle teď rychle to zahladit stopy. A tak jsem začal říkat, že brambor je vrah. Aby se nestaral o mě. Ty A jsi to... Ale vypečenej. zafungovalo to, ne? Zafungovalo to dobře, podle mě. Jsi vypečenej, pane, mám tě rád. Ale teď oni po mně hodili pojišen a já jsem fakt myslel, že mě netrefilo, že jsem ho nějak proběh a asi jsem musel dropnout meč a proto Pojišen. mě pak, jo, jasně no, a proto mě pak zabili, ne? Proto mě zabili. A co ten brambor teda? Co myslíš? Já Já nevím. tady mám detektiva, no. Já to tady celý jako zkoumám. Viděl jsi to? A už víme, brambor. No jasně, teď já jsem nelhal, že jo? Já jsem do mého naprášil. Normálně jsem ho naprášil na hulváta. A omáčko, pojď! Omáčko! Ne! Tak teď tě musí sejmout, omáčko. Ne. Pojď, pojď do omáčky, už jde po tobě. No, yes! Dobře, brambor, dobře, brambor. Měl jsem pít pryč a počkat si. Hej, dobře, brambor se vyhnul, teď šípu, letícímu šípu se vyhnul. Ale Tak pojď, pořád žije brambore. detektiv. No, to nevadí, brambor. Oj! Tak to bylo Brambor má těsný. trošku kliku, Nového kámo. brambor to dostane. Oj, brambor, kámo, Další po šíp třetí se minuty. vyhnul, Máme to si tady děláš srandu. finále. Poslední tři Bacha, hráčové. oj! Vyhrál to tým Innocent. A Ty kráso, tak teda to byly Innocent. hustý Jo, hry řekl teď. jsem to správně. To byly hodně dobrý hry, ty brďo, tak pojď na lobby, kámo, to bylo mega. Tak jo lidi, to už bude pro dnešek všechno, já mám mega moc děku za zhlédnutí. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, já musím říct, že mě hrozně bavily hlavně ty dvě poslední hry, který jsem sice tak trošku jako pokazil, respektive mi to za toho vraha nikdy moc nevyšlo dneska, ale byly hrozně zajímavý, ten brambor teď na konci byl hustý, kámo. A předtím ta hra, jak já jsem něco psal a oni mi zabili, to bylo, ta byla taky hodně dobrá. To bylo taky Takže dobrý, jo. já jsem si to mega učil, každopádně pro všechno už to bude všechno. Mega moc děkuji za zhlédnutí, pokud se vám dnešní video líbilo, určitě dejte like, link na Gameroof kanál máte v popisku videa, takže pokud byste u něj neměli odběr, můžete ho dát, nebo případně u mě, budeme určitě rádi, mějte se hezky a uvidíme se třeba u nějakého příštího dílu z Minecraftích miniher. Mějte se Takže hezky, ahoj, čau! čau.